Servus a vítejte. Ještě pořád mám pocit, jako kdybych objevil oheň. Možná si řeknete, ty vole, objevil si, že tank střílí. To si spíš objevil Ameriku, ty kreténe. Na to já vám řeknu jednu věc. No a co? Tak. Počkat, já potřebuju... Jop. Tak, máme teda tady... Všechny. OK, jdeme. Makejte, kurva. Dobr... Ty vole, zase ten speech! Hej, proč to ty vole po každý? Proč mi to po každý, ty vole? No problem, man. Do prdele. Do prdele. Jsme v prdeli. To jsou kreténi. Kurva, na ně to nefunguje. No nic, dáme to znova. Počkej. OK, takže prdele, víte co? Pojďte sem. Nebo ne, pojďte sem. Vy všichni, pojďte sem. A ty, pojď sem, kámo. No prdele! To jsou kreténi. Ty vole, ten dostal jako hodně, ty vole. Ten dostal hodně, ty vole. Kámo, kdo umí řídit? Ty vole, vlítni tam, ty blázn... No tak. Prdele, vole. Kurva, úplně na hovno začátek, ty vole. Tak, hele. Pojď sem. Pojď sem. A ty. To uděláme tady. Tyhle ty. Nevidím. Jak jsme na tom? Co kdybych... Kurva, to bude hodně, hodně zajímavý. Vypadni. Otočte se, kreténi. Dobrý. Ty krásu. To není dobrý. Tak pojď, vole, smrade. A do prdele. No tak do prdele fix, ty vole, už jsem to měl, ty vole, skoro do psí díry, vole. No nic, ale budeme muset všichni tam vlítnout. Ty... Pojď sem. Ty, pojď sem. Já jsem idiot, ale to nevadí. A ty, pojď sem. Tak. Hele, kámo, potřebujem... Dobrý, hele, v klidu. V klidu, jo, já tam potřebuju nějakým způsobem... To možná vzal tudy. Bych to možná vzal tudy. Bylo asi nejlepší v tuhle chvíli. Do prdele, ty seš kokot, vole! To psí díry, vole! Jaký čurák, ty vole. Do prdele, vole, víš co, kámo? Ale ty běž tam. Ty běž tam. A ty jdeš na průzkum, kámo. Tak vypadněte už, ty vole kreténi, děkuju. Co to?
Děláš si prdel, když jsem ty vole ti dal jasnou instrukci, ty pičo vole, abys vlezl do toho posraného tanku, ty kreténe vole, do psí. Já vás zabiju vole. Jako proč ses tam zastavil ty debile vole? Jsem si zmáčkl špatný tlačítko, ale to je jedno vole, tak. Co kdybych? Ne, kašlu na to. Jak to, že ty vole předtím? Těm kreténům ty vole, vůbec nic se nestalo vole, když jako je přijel vlak. Tak. Dobrý, co to třeba zkusit tudy? Jo, já vím, že to nebude úplně asi správný, no, i když správný, nevím, jestli je to dobrý slovo, vole. Počkat. Moment, tuj! Kurva. Prdele, ty vole. Hej, to nejde, tohle nejde, ty vole, tak jako takhle nemůžu vlítnout tam, ty vole. Tímhletím způsobem tam nemůžu vlítnout, vole. Takže jinak, vole. Ačkat. OK, kdyby náhodou, tak se všichni schovejte, blázniví. Tak. V tuhle chvíli, počkat, já bych potřeboval tady vidět. Neuvidím, to prčic. Co to zkusit? Ale on tam. Vidí skrz ty lesy nebo ne, ty vole? No, tak nějak jako. Nevidí, ty vole. Do prčic! Nevidí. Dobrá. Se schováme tady, zkusíme to. No, zkusíme to. Hele, takhle. OK, a jdem na něj. I'm not crazy! Dobře! Tak, uložíme samozřejmě. Tak, a jdeme postupovat. Co tam mám za úkoly, ty vole? Tak, neutralizaj, blablabla, jasný. Be careful, jasný. Find parachute, jasný. Takže find parachute. A parachute je tady někde to bylo, že jo? Ne, až úplně někde tady někde. Jo, tady, aha. Hehehe, já jsem teprve tady. No, nevadí, všechny je postřídíme, samozřejmě. To bude takový jako nejlepší způsob řešení. Tak, jdem se podívat. Tady je nějaký vymrdanec, ty vole. No to ty, to je teda ani hovno, vole, kámo. Takhle, vole, smradi. Ty, vypadni, pojď sem. Ty, vypadni a pojď sem. Ty taky vypadni a pojď sem. A ty taky vypadni a pojď sem. Tak, ale já si vezmu zase tohodle. Protože, hele, tady to. Počkat, stůj! Naštvi mě, vole, stůj. Tak, tady ten pošuk. Ty vole, ten má záběr jak svině, vole. Počkat, co to zkusit takhle. Dobrý. Tak. Kurva. Do prdele. Do piči! Tam jich je jak namrdáno, vole. No, tak nic. OK. Takže tudy to taky nepůjde. Aha.
prdele. Jak já to tady udělám, ty vole, teďkonc? Tohodle sejmout. Coming over. That's easy. Are you crazy? Just leave it to me. Ty vole, tady to úplně nemůžu. Potřeboval jako tady, počkat, já se potřebuji dostat semhle, ne, semhle. Jo, takže by to bylo nejlepší asi tudy. Jenže tady je to problém. No tak. To je kokot, vole, vyjebanej. A děláš si ze mě prdel, ty čuráčku, vole, vyjebanej. Tak pojď, vole, já zase jenom vložím. A je vymrdanec, ty vole. No píči, vole. To říkám, ty vole, to je v prdeli, vole, tahle ta píčovina, vole. Ale... Ty vole. Moment, OK, jdeme sem postupně, pomaličku, polehoučku, potichoučku, pomaličku, to už jsem říkal, to je jedno, vole. Co to zkusit? Ale musím... Ty čurák, já jsem debil, ty vole, do píči, o jasně, vole, oni tam ale čují, ty vole. Píči vás, jaký kokot. No, nevadí, hele. Potřebujeme teda trošku rozvahy, vole. Vzhledem tomu, že jsem kokot, tak té rozvahy bude potřeba mnohem víc, než jenom trošku. Dobrý, tak já bych zkusil, co nejdál. Projít fakt co nejdál. Dostat sem. Se potřebuji dostat sem. S tím, že bych mohl zkusit nožem tohleto sejmout. Pak bych se dostal sem. Počkat, jak vidí tenhle ten. Dobrý. Dopí! Já se posadu, vole. Jako on se... To jdi do prdele, ty čuráčku, vole, vyjebanej. Ty vole, moment. Tak počkat, hele, tohle to půjde. Já sejmu tady toho. Počkat, máme nějakýho? Ne. Kurva. Aha. Tady to... Ne. Možná tou harpunou, ty vole. Tady ten možná tou... Kurva, granát, to nepotřebuju. A tady ten má... Nemá. Prdele. Tak, počkat. Já se dostanu semhle. Já potřebuji zjistit tohodle toho. Aha, on se ještě otočí. A on se otočí docela rychle, ty vole. Do píči, ty vole. Já to jebu, kurva. To prdele, vole. Sorry, já vím, že to prostě mrdám jako nejhorší hráč možnej, ale ono to půjde. Jo, já to tady, hele, já to projedu. Já to projedu tudy. Ty pičo, to není kurva možný, vole. Ach jo, v klidu, jo. Tady prostě, hele, jsme ve válce. A na spěch prostě není místo, vole, do píči. Na spěch prostě, kurva, do prdele není místo, ty vole. Takže, vole, žádnej... Ty vedi do prdele, vole, kokoté, vole. Tady to jsem chtěl. No, děkuju. Tak, teď už teda můžu. Jo, já to asi uložím a já potřebuji jenom se dostat...
Jenom se dostat s... Hele, v klidu. Jo? I'm coming. Okay. Come on over. Tak, a já bych potřeboval... Tve, nevím, jestli to stihnu. Moment, hele, jo. Zkusíme to. Uložíme. A ono je to jedno, protože já jsem tam nic neudělal, akorát jsem popošel, takže je to úplně jedno. Ale... Co to zkusit takhle? Dobrý. Ty vole. Kdo bude rychlejší? Kdo bude dřív? Do prčic! Prdele, to se mi nechce. Ale zkusíme to ještě jednou. A já zkusím, hele, tohodle toho pošuka. Tak. On se to ještě otočí. A teď. Ale zkusíme to. Jestli to stihnu. Stihl jsem to. Paráda. Takže save. Super. No, tohle jsem potřeboval. Tohle jsem se potřeboval zbavit. Tak. Do prdele. A do prdele. Oni uvidí tady mrtvolu a já jsem v prdeli. Já jsem totálně v prdeli! To je kokot jebaný! Oni mě netrefili. Oni mě kurva netrefili. Tak to ty vole, jasně, že saveujem. Tak, jak jsme na tom? Tak, pojď. Hele, zkusíme. No, tady je to asi jedno. Tak, pojď, blbečku. Ale... to jsem idiot. Dobrý. Tak. Tak, pojď, kámo. Tak se jmem tamhle toho. A ono to půjde. Dobrý, ale ukládám každý sebe menší progres, vole. Já vím, že je to blbý. Ale pojď sem. Tak, sejmem tohodle. Nejsem já čurák. OK. Já vystřelím dvakrát a čekám, ty vole, než do psí díry, vole. Tak, pojď sem, kámo. Jo, střílel jsem. Tady někdo střílel. Pojď se na to podívat. Do prčic. Jo, to byš... Ten kokot, ty vole, tam nepůjde, jo? To počká, tady ten ještě, ty vole. Bych potřeboval tohodle. Jakým způsobem to teď konc provést, vole? Jasně, takže tohodle bych mohl sejmout. Nebo nějakým způsobem sejmout tyhle ty. A dostat se sem. Jo, to by šlo. Takže to jdem zkusit. Moment. Jakým způsobem se dívá tenhle? Ten ho vidí. Prdele, vole. Jakým způsobem se dívá tenhle? Ale píču. Tady ten. A počkat. Co takhle? Počkat! Stůj, zalez zpátky a teď to jdu zkusit ne úplně snadným způsobem. Tak pojď, kámo.
Do píči! No, ještě jsem to vložil, ty vole. Load? Jasný. Tady se mi, ty vole, jako hodně, nebo častokrát se může stát. No, jako ne úplně častokrát, ale... Jako já bych neměl stát tady úplně za tou posranou... Tak. Ty vole, pojď sem do prdele, srně, vole. A pojď. Dobrý. Ty vole. Great job. Safe. Tak, dvojku. Tak, great job. Počkat, já budu muset sejmout tohohle, toho blbečka. Dobrý. Tak, paráda. Uvidíme, co to udělá teda, vole. Já jdu pro tu. Tak ale... Prdele. Aha. Může to někdo? Vzít? Jo, může. Nebo, kde to bylo? Tady. No, tak. Počkat, ty to vzít nemůžeš, ty vole. To jdi do háje, vole, kámo. Tak. Ty vole, do prčic neserte mi, kurva. Ať projede vlak, vole. No, a jdem. Tak, jdem. Dupr... Kde jste, vy blázni? No do prdele. Dobrý, v klidu, hlavně v klidu. Hlavně v klidu. Dobrý, hele, oběhnem to, nebo tady to popoj, tady to projdem, samozřejmě. Tak, tady to auto, super, uvidíme, hele, všichni teda... Vy blázni, vole, srte mi, kurva, do prdele. Tak. Takhle. Vezmem to úplně všechno tady. Du prčic! Stůj. Dělej. Kde jste, ty vole blázni? Jeden, druhý, třetí. Oni jdou, ty vole, jak na procházku, vole, tady. Tak, počkat, takže ty... Asi musíš vzít tohle, ne? Jasný. Tak, nic jinýho. Tak, ty tady asi nic nevezmeš. Ty tady taky asi nic nevezmeš. Ty bys mohl vzít něco. Tady ty velký bedny, jo? Pro tebe velká bedinka. Dynamita! Los Dynamitos! A tenhle ten poslední vezme samopálek. Novida. Tak jo, takže. Uložíme to a jdem se podívat, ne, jdem se porozhlídnout. Počkat, jdem se podívat na úkoly. Tak, find parachute máme, OK, počkat, be careful, počkat, neutralizaj, blablabla, around the river. Tak to si myslím, že tak nějak jako může být hotový. Alarm, nesmí spustit alarm, chápu, find mám, the arch can be demolished. The shepherd may set a bomb to blow up the mansion. Once the enemy headquarters are destroyed, all of your men should escape using the patrol boat. Uložil jsem to nebo neuložil? Asi jo, to je jedno, vole, prostě to bude mít že tak znova. Tak. Takže v tuhle chvíli, hele, tady jeden, já se potřebuji dostat... Já se potřebuji dostat semhle nějakým způsobem, nevím jakým. A... Jo, počkat! V tuhle chvíli... Já bych mohl vzít tu káru, ne? To je driver? Jo, já bych mohl vzít tu káru. Všechny je tam? Já jsem měl ale koukat, co dělá to auto, vole, tady.
Jo, uvidíme. Uvidíme, hele, já to zkusím. Už tam seš? Hele, v pohodě. Hele, zkusíme to, jo. Zkusíme to. Jestli to zafunguje. Hej, nejseš ty kretén, vole. Já jsem auto, vole. Ale dílo, prdele, ty šupáku. Tak to nezafunguje. To píči, to jsou kreténi. Tak to nefungovalo. Ale blbost, já tady koukám, ty, jak mi hoří auto, vole. Nebo jak hoří auto. Ty vole. Vole, takže. Já bych to mohl vzít tudy. Hovno, já to tudy prostě nevezmu. A tady ten, do prdele, vole, jdi do hajzlu. Tady ten prostě tam. Já je fakt jako musím odprásknout tady všechny. Moment. There are jasný around rush to alarm. OK. Entrance can be demolished to block the guards. Cože? Can be demolished. Moment. Já to úplně nechápu. A ta kurva, kde to posraní? Co? Takže arc. To je oblouk. At the entrance. To je vchod, ne? Tohle. Může být, can be demolished. Co? To prd! Pardon. Teď jsem to možná posral, ale to nevadí. To prčic. Já jsem chtěl tohleto, ty vole, do píči. The entrance can be demolished to block the guards. Zablokovat stráže. Aha. Sepper may set a bomb to blow up the mansion. No jasný, ale já se potřebuju nejdřív... Jo, počkat! Ne, já tudy ale nevlezu, ty vole, do prdele. Nebo jo? Jako tou řekou asi to nemá smysl v tuhle chvíli. Počkat. Asi úplně nemá smysl, tady tím potom můžu odejít. Ale... Já je fakt jako musím asi všechno odprásknout, protože ty vole fakt jako jinak nevím, ty vole, jak bych to měl udělat. Jak bych se tam měl dostat, ty vole. No nic, jdeme. Jdeme, chlapi. Chlapi, jdeme. Hočka, tady někde bude, jaký, hele, víte co? Vy pojďte sem, ale tenhle si toho prošel dost, takže ten už ví. Jak, no, počkat, ne. Takhle, pojďte sem, nebo pojď sem, vole, blbečku. A jdeme. Tak. Dupr! Ty seš idiot. Ty seš normálně idiot, ty vole. Tak, pojď, kámo, hele, je mi to fuk. OK, klidně, vole, klidně spuste poplach, mě je to jedno, vole, já na to seru, vole. Taky poplach mě nezadrží, vole. Dobrý. Ty vole, tak pojďte, vole, no, aspoň ty vole můžete tam jít, ale kreténi, děkuju. V klidu, vole. Další zaholení. Dobrý. Já si myslím, že ten alarm vám dlouho nevydrží, kreténi. V pohodě, tak. Co dál? Dobrý, tady vychází další, ale blbost. Nebo přichází další spíš, tak? V pohodě. Tak, pojďte smradi. Moment. Tak, hotovo. Jen si bouchačku, kámo. A jdeme na to. Ty vole. Kurva, dostal? Nedostal, ty vole. To si děláte prdel, ale vole, že tady bych půjde jako 80 milionů, vole. Ale kámo. Ale pojď sem,
Pojď sem. Tak, pěkně pokropíme, kámo. No tak. No tak, vy jste kreténi! Ne, blbost, jsem to ukládal. Jo, dobrý. Tak. OK, hele, zkusíme to teda ještě. Dobrý, hele, zkusíme to teď ještě jednou. OK. Tak. No. Co je tohleto? Co? On se zahrabal? Vyhrabej se, kámo! Aha, tak zkusíme někdy mimo, nebo až to bude tady vidět. Já bych se mohl vrátit, ty vole. Nebo já bych to mohl vrátit, vole, jenže tady ty, jako ono to je... No tak! To nejde, vole. Proč jsem to neuložil zase? Protože jsem kokot, vole, do píči. Ne, uložil jsem to. Na dvojku jsem to uložil. Jasný, tak. Teďkon z tuhle chvíli jdeme do prdele. Oni se tam prozhlídnou a neuvidí nic, takže si budou myslet, uklouzli v koupelně, nebo něco takového. Tak, jdem se podívat, co tady to. To je dobrý, ty vole. OK, takže nějaká schovka. Tak, v cajku. Ale tady nic není, vole. Tady nic není, běžte do prdele. Tak, jednoduchý. Granát jsem tam mohl hodit, ty vole. O, nevadí. Tak, a teď jak, ale ty vole, teď jak se tam dostat, ty vole. Tohodle sejmout. Hele, tady máme jich 5. Co sejmout? Co zase, jo, takhle, počkat, já to zkusím, hele. Já vezmu tohodle. A ten to uvidí jak. Jsem to možná posral tím, že jsem šel... Hele, ne, neposral, dobrý. V cajku. Kde seš, ty vole? Jo, tady. Dobrý, to jsem docela daleko. Tak, v klidu. Jak to vidí tenhle? Oh, vole. To úplně nevím, jestli jako chci takhle zkoušet. Prdele. Ale ten mě nevidí. Dobrý. Jaký alarm, ty píčo, vole? Serte mi, ty vole, kurva. Co to bylo? To se mi jenom něco zdálo. Tak. Tak, počkat. Dobrý. Tak. No tak. Ty vole, jdi do... Tak, jdem se podívat, jestli to někdo dokáže vzít a mít to jako prostě zbraň. Tak. Nope. Počkat, já potřebuji tu ruku. Jo, ale to vezme toho pošuka. Takže takhle. Tak, OK. Tenhle ten... To nevezme. OK, tenhle ten si myslím, že taky ne, vole. To říkám. Tenhle možná, ale to si taky nemyslím. Možná, že ten poslední, ale... Počkat.
Jde to. Aha, tak to nejde. Nebo není potřeba. Ale. Tak super, vole. Kurva. Takže nic. OK. Ale blbost. Počkat, to znamená ale, že... Ne, ale já to uložím. Já to uložím. Protože... Ale nějaký pokrok tam je. Tak, ale teď spotřebuju sejmout tyhle ty. Jenže, to je přesně ten problém, který... Počkat, kolik mám těch bombiček? Já mám jenom jednu. A já si myslím, že vyhodím do vzduchu... Takže maximálně vyhodím do vzduchu, vole. Prčic. Do píči, proč běžíš tudy, ty kreténe, vyjebe... No ty seš dement, vole. Tak, hele. Takže, všichni? Počkat, ne, všichni ne. Bych to viděl asi takhle. A tohleto. Protože takhle blbě, ty vole, pošuk. No, to je jedno, hele, takže zkusíme tady. Ty vole, do píči, to je kokot, vole, normální kokot, vole. Do prdele, vole. Proč, kurva, do prdele, ale, píču. Proč, kurva, nestřílí, ty vole, mrdanec, vole. To hajzlu s tebou, ty vole. Nejseš ty kunda, vole. Prdele, vole. Čuráku. Pojď sem, blbečku. Tak, dělej, kámo. Tak, super. Spokojenej, vole. Tak a jedem. Jedem, nevím kolik je jich tady. To budu muset zjistit. A... Ty vole, to nejde, vole. Hej, do prdele. Hej, ty jdi do prdele, vole, kámo. Seru na tebe, vole. Skončil jsi, kámo, skončil jsi, vole. Jsem si tady z kulometáře, vole. A jdeme to zkusit, vole. Jdeme to zkusit, vole. Nevím, kolik jich máš v té zásobárně, vole, ale je to fuk. To prčic, ale vyšlo by to. Vy jste ču... Já to mrdám. No ale podařilo se mi zabít tady ty teda. Takže, kulometář. Kulometior. Tak, moment. Takže, hele, poslední. Hele, tady tu asi jako teďkonc nedodělám, protože se musím dostat... Počka, takhle. Do prčic. Tak. Tak, pojď, kámo. Vy jste debilové? Nebo co jste, ty vole? Vy jste nor... Hej, vole, já to mrdám, ty vole! OK, mrdat, vole. Pojď sem, ty smradé, vole. Do prdele, vole. Oni tam stojí a čumí jak debilové, ty vole. Když tam pak vlítnou, ty vole, tak se to všechno domrd... Kurva, fix do Mrdám na to, hele. Posledních pár pokusů, hele. Jako za prvý, nebo takhle, ještě jednu věc, co udělám, tak je, co, že si to uložím. Že si to uložím tady, ať to mám prostě hned, vole. Save. Tak, enter, vole, děkuji. A jdeme, kurva, na to. Tak. Mrdni tam někde s tou bouchačkou, ty vole, do píči. Někam prostě vystřel.
Yes! Vyšlo to. Vyšlo to! Moment, já to musím uložit. Tak, vezmeme bouchačku jenom. Vezmeme jenom bouchačku. Tak, vezmeme jenom bouchačku. Tady je pěkně pokropíme. No tak. Ty vole! Tu prdele, potřebuji léčitele, kurva! To nedám. Ty vole, to je škody, kurva. To je škody, ty vole. Je to tak, ne? Tenhle ten pošuk, vole. Dostal to. To je v prdele. Jo, aha, já mám sám léčitele, dobrý. Prdele. Počkat, moment, ale hovno. Tak, zkusíme teda ještě párkrát. Jo, dobrý. To prdele. Tyba, tohle je v prdeli. Dobrý. Ty pičo, to pičo, Já vím, že to není úplně jako, jak by to mělo být. Jako v životě to prostě taky neuložíš a nenaločteš znova, ale... Tohle není život. Tohle je mnohem horší! Prdele, ještě Hele, dáme to. Dáme to, vole. Nějakým způsobem, ty vole. Tohle to prostě... Hele, chce to... No tak! Ty vole, do prčic, jeden poslední vyvrdený skurvený parchant tam zůstal, vole! Tak pojď, ty smrade, vole. No tak, ty vole, ty seš kun... Ty vole, ty můžeme být mrtvej, ty vole, do píči. Ten měl být mrtvej, ty vole! Hele, tohle je poslední, co udělám v téhle epizodě. Ty vole, znova! Hej vole, já už to nedám po druhý, vole, já už to prostě nedám, ty vole. Já to nedám, vole. Ty vole, zase poslední vybraj, kundixik, vole! Tak pojď. No tak. Nesmíš mě zradit, myšičko. Ty vole, do prdele, on nestřílí, ty vole! Máš střílet, ty kreténe! Ale zkusíme to jinak, zkusíme to bouchačkou. Starou dobrou bouchačkou! Magnum 44. Ne, tak prvního touhle, jo, to by šlo, zkusíme to ještě jednou. Ale zkusíme prvního sejmout tady tou. Ten tam půjde jak pošuk. Ty vole, to nejde, vole. Tam ty vole nestínu přeřadit, vole. Teda přehodit, bouchačku, vole, počkat, jak to můžu mít? Ne, tak tady to nefunguje. To prdele, já jsem teďko neměl vůbec, ty vole, prčič! No, jako uložil jsem si to ne úplně dobře, vole. No tak. Je to... Já to dokázal! Dokázal jsem to! Tak, myslím si, že pro dnešní epizodu tímhletím se můžeme rozloučit. Tak, schází nám teda ještě pár jich zabít, ale tak to tak nějak jako dokončíme v příští epizodě. No, bude to ještě dlouhá cesta, ale spolu to zvládneme. Díky moc za zhlédnutí, palec nahoru, odběr, komentář, všechno. Je to neskutečný, díky moc, strašně moc si to vážím a zase příště. Mějte se a servus.